Víš, tady to máš, kámo. Jde ti to dost dobře, jsi fakt dobrý v těch kameskách. Hraješ jak já, ale musíš soustředit na expy. Hlavně v chillu. Čau. Čau, Vojtíku. Myslím tě, že jsi mi vysvětlil, koho to zase přivedl. Kámo, to je Bůh. Jsi zase namluvnej, co? Jako jo, ale... Je to fakt Bůh, hraje jak Bůh. Já tě mám dost, ty se vždycky nahodíš a tu napíš a potom si přivezeš nějaký starý plesnivý dětství. To jsme nějaký... Co na mě čumíš? Zvedej se a mazej z mýho bytu, ty stará svině. Dobrý den, ty jsi ho zapil. Jak? Už to byl můj kámoš. Můžu ho oživit. A oživíš ho už? Ne. Freak.